Tam tady nejde o to, že to točíš třeba o mě, nebo že to je nějaký umělecký dílo. Ty si ověříš reakce lidí, kteří se na to podívají, protože teďka ty vlastně nevíš, co to udělá. Dám si začát klapku. A můžeme začít. Jsi nervózní? Ne. Podej mi to prosím ti ten telefon. Jen. Jo, on tu bude nějaká vycházka. Prosím. No. Ano, a zavolaj rodiče, jestli do 9:30, jinak jí to může napsat do 8:30, jo? Jo, a když tak, ať zavolaj rodiče, jedině rodiče. Jo, dobrý, fajn, zatím, ahoj. Základem vychovatelské práce je kontrola, ještě jednou. Základem vychovatelské práce je kontrola. Já jsem v 15 letech utekl před svým otcem, nebo před nějakými rozhodujícími střetnutími s nimi, na vojenskou školu, že chci lítat, úplně idealisticky, jako Exupéry. A najednou jsem se odstrl v totalitním táboře Tesco baráku, něco jako vězení. A to byl skutečně takový podobný prostor. Za plotem 15 kilometrů za Prešovem. No, tak jsem se z toho vybíral. A byl jsem dobře zpracovaný, abych byl dobrý bojovník proti imperialismu, jak se tenkrát vychovával. Ale přelomovým bodem byl asi rok 89, když zavřeli Havla a já jsem podepsal petici za jeho osvobození. A v té chvíli mě vyhodili hned z armády. Jsem letěl. Čajka jednou vyskládala obálky u sebe doma na pokoji. No a byl plnej. Protože 523 psaní s obálkama. To je dost. To je takový rituál, který mě baví, protože je vlastně z ničeho. Od října 2007 Čajka říká, píš jeden dopis týdně, víc tomu nedávej. Vzpomínáš rád na čas, kdy jsi byl ještě v armádě? Já ne. Mám dvě knížky a napsaný a ta jedna Čas je můj přítel, tak ta tam má několik kapitol, které se tomu věnují, když jsem se vytahoval z deníků z té doby. A kromě té lásky ke své učitelce ty vzpomínky jsou docela rozprášený. Návyky jsem si nechal některý, že když chci, tak šáhnu do paměti a zahraju ti majora Zajíčka nebo nějakého lampasáka. Můžu být rychle převtělený, takového nějakého manipulanta, to zvládám lehce, mám ho v sobě. Ale nevytahuji to. Tak. Tady jsem doma. S touhle hlavou. Když ta hlava přišla ke mně a udělali Vojta Trocha v roce 2009 k 10. výročí útulku, tak jsem si nebyl jistý, jestli s tou hlavou jsem schopen žít. No, a teď už ji tak mám. 10 let, skoro. A přijde sem 7 let. Josef Zajíček
zakladatel Národního divadla Utulek. Pamatuješ si vůbec, jak ses přímo dostal do světa toho improvizačního divadla? Jo, to si pamatuju dobře. Protože vlastně, když jsem pracoval jako vychovatel v Komárově, tak jsem pouze divadelní kroužek vedl. Tam hráli studenti a hráli tam návštěvníci nebo pozvaní herci, lidé, kteří přišli od někud, anebo jsem měl pozvaného režiséra a ten mi režíroval studenty. Pak postupně jsem se do toho dostával já, ale jen tak lehce. Ovšem jednoho dne přišla jedna moje studentka, že se nemůže zúčastnit kurzu, na který se přihlásila, jestli bych za ní nechtěl zaskočit, tak já jsem řekl dobře, já tam skočím, byl to víkendový kurz. Měl to vést Arnoš Goldflam, tak jsem si říkal, jo, tak na Arnoška to se těším. Arnoš byl nemocný a místo něho přišel, byl to rok 1992, místo ní přišel nějaký Pitínský, Zdeněk Petrželka. Potlesk pro Pitínského, náhodný. A pro mě to byl takový obrovský zážitek. Přivedl ještě sebou pak Zdenka Plachého, což byla zvláštní dvojice, protože Zdenek byl muzikant víc. A ty lidi mě zasáhli tím, že to vedli přes improvizace. Přes plnou jako volnost. A to byl opravdu obrovský zážitek. Najednou jsem se probudil a viděl jsem, že už jdu. Divadlo Utulek je utulek ztracených herců, kteří všech, kdo přijdou a můžou být herci nebo nejsou, se tak cítí, že si chtějí zahrát. Improvizace a dramaterapie. Takže ta improvizace se stává terapeutická ve chvíli, kdy to ten účastník přijme. A mám dva základní směry. Jeden je víc divadelní a jeden je víc terapeutický. Ten divadelní je postavený na tom, že jsou tam diváci a je tam herec. A ten víc terapeutický je postavený na tom, že jsou všichni hráči a diváky se stávají jenom občas. Hele, moje divadlo je velká schovka, protože já přijdu do práce a já se schovávám rame. Pro mě je to způsob života. My vlastně si hrajeme divadlo na pokojích, když mezi ně přijdu, když pracuji jako vychovatel. A pak když přijdou dolů do jídelny, kde máme hrací místo, nebo do Máhnova památníku, nebo kamkoliv, kde hrajeme, a tam se rozehrává, jen vidí, že to jde, že to funguje, že jsou herci, tak je to o to veselější. A baví mě to, že zapomenu na svoje problémy, nebo je řeší, nebo odpočívají, nebo nalézají něco nového ve svém životě. Učí se chápat to, že radost a štěstí se dá vyrobit naprosto z ničeho. Že stačí jenom divák. Když sleduju celý ten vývoj toho divadla od roku 99, od toho září roku 99 po teď, tak vlastně z doby, kdy jsem měl pocit, že ho někam musím dovést, že ho musím dostat na nějakou úroveň, že prostě musím. A prožila se napětí a stresy, tak najednou jsem se převtělil do té hravé pozice. Když si jdu zahrát, když si jdu udělat radost a vtáhnu do toho někoho dalšího. A s ním pak rozehrávám tu konkrétní situaci, která tam vzniká a hledáme v sobě nové příběhy a probouzíme v sobě city, emoce, vyplavujeme to zlé a špatné, negativní a nabíráme energii. Je to jak v té hoze. Vlastně jak mně se, neříkám, že se mi to podařilo, ale daří, anebo je to cesta, po které jdu,
že cvičím jogu a nabírám při ní energii, radost, štěstí, naději. U té jogy je to zajímavé tím, že tam musíš tomu dávat čas. Hledáš cestu k uvolnění, hledáš cestu k svobodě a prožíváš fyzicky a duševně rozvoj v malém prostoru, minimalistickém prostoru, bez nějakých zvláštních velkých fyzických výdajů. A obrovsky sebou můžeš pohnout. Vypracoval jsem se den po dní. Když to odpočítám, tak já vlastně 12 let cvičím každý den. Jsou chvíle, kdy vynecháš, jo, když třeba prostě jedeš někam, musíš celý den věnovat. Ale i tam si najdu třeba čas. A nebojím se tomu dát 2 hodiny, 3 hodiny klidně. To mi dělá radost. Vlastně v tom máš obrovskou energii. Ty si tu energii vytvoříš v dané chvíli tím cvičením a stojí ti to za to, nelituješ toho času, který tomu věnuješ a nejsi vyčerpaný, nabíráš energii. Zápisky z deníku narcisního grafomana. A to je ta touha člověka, který de facto si každý den pomáhá psaním, aby se uvolnil, aby se soustředil, aby přišel na jiné myšlenky, aby si něco vyřešil, aby od někud unikl a tak dál. To jsem všechno jako měl v té armádě, takže to byl můj svět vnitřní, to byl ten exil. Ale stále jsem věřil, že jednou s tím půjdu ven, že jednou napíšu básnickou sbírku, napíšu knížku, dá mi nakladateli, nakladatel mi to vydá. A pak, když oni onemocnila maminka a vlastně cítil jsem, že se blíží její konec a já jsem mi to slíbil, tak najednou se mi to rozsvítilo a já jsem napsal knížku Čas je můj přítel. No a to byla první, jako to první velké rozhodnutí a ta druhá knížka následovala potom rok hned, 2014-2015. Vlastně ta kniha nevyšla 2013, ale vyšla 2014, Čas je můj přítel a 2015 vyšla Nic mi stačí a ta už šla po měsíci autorského čtení, který já navštěvuji každý rok od jeho zahájení a vlastně rozebírá taky ty zápisky o spisovatelích, kteří se účastní toho měsíce autorského čtení a zároveň je to deník. Takže to už bylo takové zacílené i trochu mimo mě. Ale ne moc. Tam je to stále. Je to ten narcisní grafoman. Začne láska. Naprosto otevřeně. Nebojí se mluvit za sebe. No a láska je moje hlavní téma, jak cvičení v józe, tak hraní divadle. Akorát o ní nemusím tolik mluvit. Jak jste se vlastně s Evou seznámili? No, my jsme spolu začali chodit do jogy. Ona možná něco dřív a 10 let jsme vedle sebe jako leželi na podložkách a jen tak ahoj, nazdar. No a po těch 10 letech mě jednou říká, nezajdu na pivo. No, tak jsme šli. Dva jogíni se zešli na pivu. A bylo to 16. října 2015. A od té doby v tom lítám.